To ty budeš dělat dva dny bez RP. Thank you for the raid, herd. Ty vole. Děkuju moc, Danko, děkuju. Děkuju. Já asi budu, ty vole, já jdu na tvá Twitche. Já jdu asi hodnotit streamery. Když nevíš, co dělat, tak reaguj. Dej solo farmu. Jako myslíš v lolku, jo? Já vyloženě to nemám stáhlý vůbec. Čekat. Yes. Vesnice zabrána. Kde RP? RP nefunguje. RP má domrdanou databázi. Takže to opravují Herďovo zíčkáři. Do prdele, a jsem hajzlu. On jde zabít. Pičo, ty valíš. Ty valíš, ty svinio. Tady jsou vozíčkáři, Herďo! Dobrý den. Oh, ne! Můj bože. Tu píča jsem se bouk do ruky. Ze Zinkoku zarýsla přes 10 cítů zpět. Příležitost se ukázat, tak. No a teďka... Teďka je problém, dámy že... a pánové, vážení diváci a porotci, tímto bychom vás chtěli uvítat na kanále Akumoduo v podání Garošeho a Lady a našeho buldoka Jasmínky. Na kanále jsme aktivní každý den již přes rok a streamujeme společně celou řadu multiplayer her. Nice! Yes! Nice one! Aha. Ivana Sayuma takový... To si možná pamatuju, čověče, tohleto. Mám pocit, že si tohle pamatuju. Že streamovali jako spolu. Je to možný? Problém tady u takovejhlech kanálů je, že v moment, co prostě... začnou být nějaký problém, stav, jako neříkám, že by oni mohli mít, jo, ale prostě... může se to stát, jo? Může se to stát. Tyve, Epousku... Zase prostě moji moderátoři musí být negativní, zase tam vidějí, vole, něco, co se jim nelíbí a hnedka se musí vyjádřit, že prostě Genshin a umírá cringem. Fakt já nechápu, co se kurva děje v stýl... Sere mě to. Sere, že memísku, no to je strašnej memísek, no. To je strašnej memísek, ty vado. Vidět něco, s čím nesouhlasíš a psát netka, že umíráš cringem z toho. Já jsem pozitivní, ale thank to si nevšímáš. No, nevšímám, no. Nevšímám, když se díváš na bílou zeď, tak si všímáš... tak si všímáš těch... trhlin. Je to hnusný, ale bohužel... Ooo, Ninka dala suba konečně, Cukujeku za 5 měsíců, vítej zpět. Děti, no to nejsou děti, to jsou doslova moji vlastní moderátoři. Protože tady není ten emote, protože ho lidi abuzovali. Jo, protože ono by to vyznělo mnohem líp a mnohem pozitivněji, kdyby tam byl emote, který mu se říká Dies of Cringe, místo hvězdička umírá cringem. Hvězdička. Není tohle ta holka, co ukázala na Twitchi kozy. Já vůbec netuším. Malý kalhotky. Jaký čurák mi kurva volá? Jako bonus tu pro vás máme soutěž o produkty Medmongu. A budeme se těšit u nás na kanále a tváři Twitche. See ya! To je pěkný medailonek, to se mi líbilo. To se mi líbilo. Jen? Tady jsem! Paragra. Eddie. Když se ta krysa dostane dolů a všechno to zežere, ježiši. To co jsi udělal, ty vole, tady jsem! The fuck. Agrále reaguje na nové tváře Twitche, tohle bude neskutečný. Dobrý název, už chybí jenom caps lock normálně. No nic moc, ale ty hodnotíš... Mně se líbí... tím, že jsou unikátní, že jsou jako dva na jednom kanále. I když to může být problém, já jsem znal lidi, kteří prostě byli pár a měli společný kanál a nedopadlo to dobře prostě. Nedopadlo to dobře. Okay. Momentíček, asi tady jenom... Asi to můžu udělat potom.
Proč má bílej Twitch Woodface? Já nevím, aby na něj líp viděl. Amfik.cz. Ahoj. Ahoj, já jsem Amfi. Na Twitchi mě najdeš jako Amfik.cz. Fulltime streamování se věnuju cca 4 měsíce, streamu každý ráno i večer. Na čem si náš stream zakládá, je super pokec, skvělá zábava a úžasná komunita, která mě neskutečně podporuje. Co u nás můžeš vidět, převážně je to Call of Duty Warzone, snažíme se ale streamovat i plno jiných her. Takže budu rád, když se za náma zastavíš a zatím se měj, čau. No copyright sounds hudba. To je asi jediná věc, co mě na tom jako zaujalo, no. Kurva, co to jí? OK, to už jsem viděl. Ahoj lidi, já vás moc zdravím, jmenuji se Vašek a na Twitchi působím pod nickem Anchoremus, většinou v kategorii Just Chatting. Jsem tady něco přes rok a do tváře Twitche jsem se přihlásil, protože mi to přišlo jako dobrá výzva a nápad. Trošičku si rozšířit obzory a poznat nový lidi. Každopádně já vám všem moc děkuju za pozornost a doufám, že si těch 10 streamovacích dnů všichni užijeme, to bude sranda, zábava a mějte se moc krásně, ahoj. To je hezký, no. Zdravím vás všetkých, volám se Jakub a streamujem na Twitchi pod nickom Aro. Má green screen. Streamujem hry, z ktorých mám najradšej RPGčka, survivalovky, príbehovky, ale zahrám si ho. Čo? To jsem já celý. Privítám spoločnosť. Hlavně zahrám si hocičo, ktorá mne sedí úplne. Teším sa na vás. Čus. Žebrek si někdo stěžoval, že ty přihlášky jsou moc dlouhý, takže se musí vejít do 30 vteřin, takže moje jméno je Asparach, rád hraju hry, dělám videografiku a taky rád ty videa edituju. To je všechno, jestli chceš vědět víc, dojdeš na stream, já na to prdím. Čego. Doslova, on si prostě... On si postěžuje, že ty přihlášky mají vejít jenom na 15 vteřin, teda na 30 vteřin, a doslova polovina z toho, jako to, co si stěžuje z toho medailonku, je to, jak si stěžuje, je už mrdá úplně. A zbyl mu 15 vteřin, Aimonka už hraje RP. Cože? Hovno. Hovno. Tak to asi je na nějaký minimum to... Ještě to pokračuje. Já jsem byl celou dobu tady. Aha. Thank you for the raid. Heard. Ještě Konde mě hostne. What the fuck? Děkuju moc, Konde. Jakou idle hru to hraješ, prosím tě? Hej, je úplná sračka. Idle Kingdom Clicker se to jmenuje. Okay. Jako zajímavý medailonek, ale nic jsem se nedozvěděl. Ale jako jo, pěkný video, ale nic jsem se dozvěděl o tom streamerovi. Tohle na první pohled bude docela dost jasný, lehce kontroverzní. Za mě Avatar of War by měl být v top 10. Nazdar, já jsem Bubla. Bublu známe, jsem viděl. Zdar, jsem Standa, jsem z Plzně, je mi 30. Mám rodinu, syna, manželku, jednu. Chci se přihlásit do tvář Twitche, protože mě to zajímá, nikdy jsem to nedělal tady. Vyhrát nevím, jestli to vyhraju, asi s tím jako ani moc nepočítám, ale chtěl bych se trošku zviditelnit a myslím, že mi moc pomůžete. Nevím, co je medailonek, snad je to tohleto. Mějte se krásně. Pozdrav z Plzně. To je přece sympatické, to se kouknem. Jsem z Plzně, je mi 30. This land is my land, ty vole, takovouhle hru. Skill pointy farma. Pičo, to bude úlet. Je ta indiánská survivalovka, ne? Pavle, ty máš noukou nebo jiné osvětlení? Jiné osvětlení, já se sypnu softbox na tu hororovku. Kolik jich tam je? Ten green screen je zajímavý. Já můžu takhle ohodnotit akorát jako grafickou kvalitu toho streamu, no. Žádná zpráva. Ty vole, jak to lidi dělají. Jak to lidi dělají, že streamovat třeba 15 minut, jim tam nenapíše nikdo v chatu, abych měl depky.
Agerpleading Discord, cože chceš, Franto? OK, Franto, já ti pak odepíšu, jo? Zdravím, já jsem Jakub Arias CZ Bobo a rád bych vám zde představil Bobovu stream svatý. Ty žánry je streamy patří strategie či survivalovky, zapojení komunity do samotné tvorby. A taky občas mívám docela inteligentní poznámky. A nebo toto. Tak už je to cokoliv. A pokud se ptáte, proč zrovna já jsem se přihlásil do tváře Twitche, tak protože nikdo nemá tak fešný klobrc jako já. Já jsem Jakub a já jsem Bobo a rád bych vám zde představil. A to jsou offline kanály. Ty žánry streamuji patří strategie či survivalovky, zapojení komunity do samotné tvorby. Zdravím, já jsem Jakub a já jsem docela inteligentní. Ahoj, já jsem Daddy a na Twitchi mě najdete nejvíce v kategorii Counter-Strike Global Kamo. Offensive. Jak je možný, že Borec, který má Shure mikrofon, tak natáčí prostě medailonek na vejšku? Samozřejmě nestreamuji jenom CSko, streamu daleko více her, ale poslední dobou se specializuju hlavně na to CSko. Proč jsem se přihlásil do tváře Twitche? Přišlo mi to jako zajímavá zkušenost a hlavně výzva. A jelikož se výzvy mají přijímat, tak jsem si řekl, že to zkusím. Je to moje první zkušenost, tak uvidíme, jak to dopadne. Já myslím, že tímto je výzva přijata a let's go. No neulehčil jsi mi to, Daddy, no. Zdravím, pane, do tváře Twitche, Madmonk, vás... To jsem viděl. Zdravíčko, dámy a pánové, moje jméno je Tomáš, ale na Twitchi vystupuju už nějaký ten pátek pod přezdívkou Darhon9. A rozhodl jsem se přihlásit do tváře Twitche, protože rád bavím svou komunitu a chtěl bych přitom trošku expandovat dál. Aha. A říkáte si, co jako malý streamer mohu nabídnout? Je to především, řekněme, přátelská atmosféra na streamu a taky samozřejmě spoustu, ale opravdu spoustu opičích a svých výkřiků. Zdravíčko. Tohle byl moment, kdy jsi tam měl dát prostě klip toho opičího výkřiku, Darhone. Jo, já pokud jste ještě furt ten medailonek neudělali, tak bych vám rád poradil, že prostě vy tam nechcete se představovat a říkat, jak se jmenujete a jak dlouho jste na Twitchi a pod jakou přezdívkou streamujete. To je všechno, co si člověk dokáže zjistit, když ho bude zajímat. Já prostě chci, abyste během těch 30 vteřin tam prostě namrdali všechny ty klipy, abyste ukázali, čím jste jako special, co se na tom vašem streamu stalo, památyhodnýho, jo, a prostě... co nejlíp ukázali ten svůj charakter, jakýma věc má, si myslíte, že byste zapůsobili. Jo, jako to, že se ten člověk představí, to je super, jako jo, jsi fajn kluk, jo, vidím, ale my tady vybíráme prostě nejlepšího z nejlepších vycházejících streamerů na CSK scéně a prostě je to z toho, že on mi řekne, že Tomáš, to nepoznám. Čus, říkám se Darzy, ale na Twitchi mě najdete pod nickem Darziar. Dříve jste u mě viděli hlavně AR, ale dneska se zaměřuju spíše na hraní her, jelikož aha, když kecám s čerem, tak nakreslím úplný. Ty vole. Se nepochlubá Darcy, že už streamuje. Hovno. Dohlásila jsem se hlavně kvůli tomu, protože bych se chtěla dostat do povědomí a dát tak nějak vědět o tom, že existuju a každý divák navíc se počítá. Takže pokud budete mít večer čas a nebudete vědět, co dělat, můžete se rozhodně stavit, pokecat si a třeba i zůstane to. To je ode mě všechno. Takže doufám, že se uvidíme a zatím čus. Taky jsem asi jediný demon, který streamuje z kolejí. Čus. No, to bych neřekl. To si myslím, že určitě, aha. Ona je živá. Já si myslím, že to je... A mě to tak vždycky sere, protože oni když mluví, tak ty nemůžeš dávat escape. Tak mi to dá. Jo, 8K, ok. Co možná musela používat tohle. A já nevím, která prostě dává kolik, že jo? Hraje to se s těmi tarama, ale se mi líbí. Takže tady chceme ten sharp. Živá, jo, no není. Já si myslel, že mi to cirzazuje ty streamy podle toho, kdo je živě. A tady už nám chybí jeden ten large. A jo, Sellsword Thin Blade, co načítuje normálně. Já jsem to taky tak dohrál. Chunky vyloženě. Vez na někde se hrát, to je potřeba ještě ty okay. Šlávy, díky za jsem čekal, já jsem čekal, že to bude art stream normálně. Já to můžu zkusit zabít ty nighty párkrát.
Podle mě za ten Dark Souls, aby co nejlépe zaujala, no. Jo, tak určitě, určitě, jako je to níž. Říkám si Darzy, ale na Twitchi mě najde to pod nickem Darziar. Nebo ne jako níž, je to prostě uniká v tom, že to je slečna. Ty jsou menší, už jako kvůli tomu bych ji tam rád dal. Dave a na Twitchi vysílám pod přezdívkou Dave the Prince. Ptáte se, proč zrovna já bych měl se stát novou tváří Twitche? Pojďme se na to podívat. Jsem gurmán. Občas se nám podaří i nějaký ten vtípek, no. Víte, jaký je rozdíl mezi třema pérama a vtipama? Ne. Tvoje máma nezvládá vtipy. A nějaký ten play se tam určitě taky najde. Tak víc, zkus 600. Je dole! Takže těším se na vás, doražte, budu se těšit. Čau. To je dokonalý medailonek. Nebo ne úplně dokonalý, ale takhle přesně bych si to představil, jak by měly vypadat. Takže já si ho uložím. Čau, já jsem Dave a na Twitchi vysílám. Ten joke s pérama mě actually pobavil, ty vole. Ahoj, já jsem Decínka, je mi 21 a absolutně se mi nechce natáčet žádný medailonek. Aha. Takže prostě přijďte na stream a pojďte se pomastit. Ahoj, já jsem... No, I don't think... OK, fine. Zavěl mě tím, že je lenoch, ty vole. Co to je? Blázen. Aha. Aha. 3 roky stará reakční meta, no. Máš 50 kilometrů rovin, mě oslní sluníčko. Miraj, děkuji za 200 korun, děkuji moc. Jako, stejně lazy content, jako ten medailonek, no. Ale proč ne? Děkuji za zpříjemnění pracovní doby. Děkuji moc, Niraj, děkuji za zpříjemnění stavu mého bankovního účtu. Děkuju moc. Dines. Tak co by to bylo zavědovat, kdybychom nezačali tím, že si lupneme Mad Monk, co? Tak jo, takhle, aha. Já celý Mad Monk tým, já jsem Dennis alias Dines a streamu na Twitchi skoro každý den. Začal jsem se věnovat streamování od minulého prosince. Mým cílem je pobavit, zaujmout, jak po vizuální, tak po content stránce, aby je to bavilo, abych se tady udržel a tak dále a tak dále. No a kdo ví, třeba si vyberete i mě. Tak díky a mějte se zatím. Čus. Sympaťák, ale chyběly mi tam klipy. Jediný co jako čeho jsem si všiml, tak borec si koupil Mad Monk, aby zaujal. Akorát nevěděl, že lidi, co ho budou vybírat, tak nebudou jako členové týmu Mad Monk, no. Nazdáre, Hubeňovře, já jsem Filip, je mi 28 let a pocházím z Českých Budějovic. Na mém streamu určitě nečekej bazénky, bikiny a cecky. Tady je určitě pohodová nálada, smích a budu rád, když si s tebou budu moc zahrát. Takže se určitě zastav na můj kanál, kde vystupuji jako Dixon.cz. Mějte se hezky a zatím zdar. OK. OK, to bylo hodně potichu. vypadá jako unikátně má... Můžete mi říct, proč... Já asi nebudu tak pozitivní jak minulý rok, ty vole, já jsem asi nějak negativně zaměřený, já, ty vole, asi budu jak Petr letos. Můžete mi vysvětlit, proč člověk, který tam má úplně všechny 4 stěny, obklopený akustickou pinou, ty pičo, a má tam prostě LED pásky, má to úplně perfektně vyzdobený, proč prostě má audio takový, že ho neslyším, i když si to dám úplně na max, ten zvuk. Anaki, stane se, no. Stane se, Dixone. Přeji hodně štěstí do top stovky. Oh, někdo říkal tvář Twitche? Počkej. Aha. Mé jméno je Drukelar. Já vás vítám na svém streamu, hrajeme tady různé hry. Všeobecně, snad všechno. Soulovky, hrajem tu příběhovky, střílečky, hrajem tu moba hry, hororovky, hrajem prostě všechno. Ty na to pohltila. Vikingskou tématiku, jak můžete vidět, vikingy mám rád. Takže, aha. Skou! Někdo říkal tvář Twitche? Tady se mi líbí ten začátek. Jako, když tam není jako nic, co by mě něco řeklo, tak prostě mě zaujal, jak je sympatický ten cápek. Buďte zdraví, přátelé. No, to jsme viděli. Seba George na bytě. Dobrý den. Koukáda Fraziku za 8 měsíc, vítej zpět. Víc zapnitě, štutujem digital games, streamujem hry a včíme Robin Games, ej.
Na streamu dávám headshots vo Fortnite. Dochoj to ričí! Nice, moc pouštaš a... Gus Guzak a tancujem all night. Tu vidíš kamarátko, salámka. Tuto je toto posypané, to není kokain, to je proteín. Varím skoro ako zdeneť po orajch. Alebo nie. Seva George na bite, našipu môj tweet. Víte, co by bylo skvělý, kdyby prostě zarepoval a pak by se to rýmovalo s tím, co řekne třeba v tom klipu. Jo, a pak zase něco zarepoval a pak zase nějaký další klip by něco řekl, to by bylo skvělý. Tři hodiny za měsíc, aj... Tak ten začal teprve asi evidentně, no. Ale jako vyhrál si s tím. Čau, Halky. Já jsem Halky, je mi 23 let a na Twitchi působím od roku 2016. Hlavní náplň streamu je momentálně Minecraft vzhledem k vlastnímu serveru. Neznám lepšího člověka, ty vole, na parkour, než jsem já. Samozřejmě se věnujeme jiným hrám. Počkej, o toho jsme měli klip ve vole, ne? Jebeti! A určitě nesmí chybět i pokec s chatem. Počkej, streamuješ 4,5 roku? Aha, a proč má 3 hodiny průměr měsíčně? Streamování není můj full-time job, ale díky tváře Twitche se to může změnit. Takže jestli jsem tě zaujal, moc rád tě uvidím na mém Twitchi. Halky by měl být v top 10 podle mě. Tady je vidět, že tenhle člověk už má zkušenosti, už ví jak v tom chodit, je sympatický. Průměrně 33, ten předtím měl 3. Streamujem okolo 4,5 roku. Ale velmi nepravidelně. Aha, no, tak jsem to přiznal, no. Zdravím vás, volám se Patrik alias Hanis, mám 28 rokov a jsem súčasťou Twitchu už 10 rokov. Cože? Môj content je speedrunning, každopádne som v zásade variety streamer, hráme všetky rôzne hry na rôzne platformy, vrátane VR, občas skladáme Lego, občas je nejaké to IRL a podobne. Môj cieľ nie je vyhrať, skôr chcem znova raz dať do povedomia toho, že tu je nejaký CZSK speedrunning. Teším sa na vás v čete. A ti mě zaujal, že je to speedrunner, no. No, teďka streamuje. Jo, fakt dělá speedrun. Crash Bandicoot 4, it's all about time. It's about time. Já prostě hen ten jeden jump. To já nevím, kdo to vymýšlel. Že to je podle něho dobrý cycle na to. Pozerám se. Plus jedna si, ježiši Kriste, kamo. Plus minúta, 4. Ježiši, ne. Od žalúdka. To není zrovna dobrý rán, ale asi to trénuje. Asi to trénuje zrovna, ten je zaujal. Jako i když ten medailonek není nic jako výjimečného, tak to, že řekl, že streamuje už 10 let a taky ty speedruny, tak mě to zaujalo. Co to? To se... Po 13 hodinách práce, 5 hodinách spánku. Kámo, nekouzej se! Podle, co to bylo? Zničení UV! Co to? Finishem! Okej. Haló? Já viděl, že to zajebe, kámo, to je strašný. Jo, on se dívá na tohle. Draktulčet. Poslední svobodný stream. Aha, takže on se bude zítra ženit, gratuluju. Gratuluju, to je hezký. Hej, jako je to úplně random, ale vidět, že se snaží, no. Je vidět, že se snaží, co tady bylo? Vzhledem k neatraktivitě Fortniteu budou v následujících záběrech použity autentické záběry s herní tématikou. Aha, je takhle. To úplně jako nebyly, no. Holy Smoke. Jmenuji se Tomáš Tyl, na Twitchi jsem Holy Smoke 224, tímto bych se chtěl zařadit do soutěže Tvář Twitche. A koukněte na mě a uvidíte, streamu už rok a něco, je mi 39. A streamu na Xboxu. Zatím ahoj a mějte se krásně. Jmenuji se Tomáš Tyl na Twitch. Okej.
Ten je z TikToku, lol. Jakože... průměrně 233 hodin za měsíc, to je... To je hodně, no. To je kurva hodně, to je kolik? 233 děleno 30, to je... 8 hodin denně? Je to kurva možný? Ty pičo. Tak Vojtěch, ten se snaží, ten bude online teď hned, že? Okay. Smoke je borec. Nahoru, prosím. Ty ho znáš, Moucho, jo? Tak, a takhle buď. Tenhle je reálně dobrý. Jako ten medailonek byl úplně všechno... Nice. Jak by medailonek vypadat neměl, no, ale... Vy si říkáte, že je dobrý. Čau, Smoku, ahoj, Charlie. Worstery, děkuji za sledování. Chat pouze pro sledující. Wow! On my way. Tak tady si to má jako anti-šikana, ty vole, ale... jako začínající streamer se žrát za každýho člověka v tom chatu, a ne, že... Ještě jenom pro sledující. To jsem viděl, foukáš pozadí. Čau, já jsem hráč poslední rok a půl jsem měl ban na Twitchi a 4.6. přišel můj epický comeback. Odpálil jsem to epickou 12 hodinovkou s programem nabitým vlastnutí, pozval jsem si tam jedny z největších jmen na CZSK Twitchi a to, co bylo v programu, na to se v podstatě můžu těšit i na mých dalších streamech. Prostě hromada obsahu s dalšími tvůrci, content, do kterého se můžete zapojit i vy, nesmí ale samozřejmě chybět ani klasika, jako třeba reakce na reakci. Jo a pokud vyhraju, tak ty peníze použiju na prize pool do turné, kam se budu snažit pozvat i největší jména na CZSK Twitchi, takže pojďme společně dobít CZSK Twitch. Ok, pěkný medailonek, Huňáči zná dlouhodobě, ten už je tablovaný, takže podle mě jako jeho ideální adept. On už nemá permu, za co měl Huňáč permu vlastně? Čau, já jsem Honza, je mi 20, na Twitchi vystupuji pod nickem Janek24S, jsem part-time variety streamer, takže u mě vidíte úplně všechno, od her až po nějaké ty animace. Aha. Ok, klip tam máme. Jo, to byl přesně ten moment, kdy jeho stream měl potenciál se stát legendou, když tam borec ho pušoval přes to železo nahoru. Možná to do takový fail, že to kvůli tomu tam dal, no. Vady, prej asi zbytečně se dívat na ty hodiny, když máš až moc málo diváků, tak ti to ty štrka nepočítá. Aha, já se na to nekoukám. Já se doslova koukám na... Na ty medailonky, hele. Šur mikrofon zase. Hele, já tady jakoby nemám vůbec být, jo, protože tohle to není vůbec jakoby můj kanál, jo. Ale jestli vám můžu nějaký doporučit, jakože libovku, tak Jirkes TV, nezapomeňte na to. Jirkes TV, jo, čávec. Jde se, zdár. To je frajer, ty vole. Kamo, ten má lepší audio než já normálně. WTF. Toho tam chci vidět v té top 10. To je Rob, nevím. Nevím. Zní jako Rob, možná protože to má stejně jako Rob, prostě nastavený úplně skvěle. Zdravím všechny. Jmenuji se Johnny Kámen. Streamu už plus minus přes jeden rok a pár měsíců. Dělám to ve svý volný chvíli a hodně mě to baví. Streamu především World of Tanks nebo Call of Duty Warzone či Vanguard. Ale uvidíme tu i nějaký singleplayerovky. Komunitu mám malinkou, ale je strašně fajn a jsem za ní strašně rád. Budu rád, když dorazíte, mějte se hezky, ahoj. Hele, ten má můj mikrofon, že jo? Nebo ne? Ale... Ne, to je moc malej. Já ho mám dlouhýho. Okej. Okay. Jako rozkliknu to, no. Aha. Není live zrovna. Zacouvám, víš co? Okej. Okay. Ale tank. A už ho někdo střílí. Líbí se mi ta grafika, jak to má, no. Je vidět, že už to má nějakým způsobem...
Vypimpený. Aha. Čau, bylo šialenci. Stream Deck XL. Moje jméno je Joseph My Life. Som z Bratislavy a mám 33 Malíko rokov. Malíko XLR-ko. Streamil som v 2021 a do tváre Twitchu som sa prihlásil preto, pretože... Počkej, vidím šure mikrofón, jo. A chcem dať jasne nejakým spôsobom o sebe vedieť. A streamujem prevažne single playerovky. V budúcnosti rozmýšľam, že budem robiť aj nejakú gitarovú tvorbu. Preto neváhaj prísť na náš stream. Spolu vybudeme určite úžasnú komunitu a bude to poradný heavy metal. A keď prídeš dať follow na náš kanál a budeš poslúchať, tak dostaneš číslo na túto babenku. Už myslím, že NFTčko, ty vole. Ten by šel. 94 hodin měsíče. Hej, tohle je taky má potenciál, jak svině. To má taky potenciál. Zdravím poro... Medailonek si dělal i ten můj kamarád, který jsem ti předtím ukazoval. Aha, tak doufám, že nenarazím, no. Jakože... Podle abecedy jsem... Ukáčka, je to možný. Zdravím Poroto, na Twitchi se prezentuji pod přezdívkou Kapitán Vojta. Poroto a zdravím lidi v chatu. Jmenuji se Vojta, ale na internetu vystupuji jako Kapitán Vojta. Narodil jsem se 26.9. Streamuju na Twitchi už od roku 2020 a byl jsem převážně Fortnite streamer a teďka se spíš věnuju variety. Miluju troly, miluju sarkazmus a černý humor obecně. Mojí snahou je co nejvíc propojit lidi v mým chatu a aby se pořád mohli vracet každý den za novou zábavou a novým contentem. Každopádně děkuju moc za čas každýho, kdo na to kouká a přeju vám všem krásný hezký den. Mějte se hezky a užívejte den. Čau es. The fuck. Zdravím Poroto. Jako působí sympaticky, nevím, co mi to znamená ten Rickroll, ty vole, teď se tím se teďka uraženej. Ale nějak mě to zase moc neřeklo o tom streamu. Má pěkný logo. A pak jsem chvilku byl, chilloval jsem. Jo, to webku má hodně kvalitní. Ty prvé meranie sme robili 24. prvý, čo sa týka mojich výsledkov a vlastne... Sem čahoun do píči. Projel sem všechny uchazeče a přiješ mi... Už si videl kočko kluka? Ne, videl. Čus, ja Kelvin. Som David na sociálnych sítich, vystupuju ako Kelvin, takže doraž ke mne na streamy. Je mi 27 let, ale som stále v pubertie, takže sem moc žiješ spousty zábavy a toto je moje tvorba. A chceš-li se o mě dozvědět trošku víc, doraž za mnou na livestream. Kelvin jako ten už je subliga, no, ten byl minulý rok v top 10, že jo. Ej, já vás zdravím, jmenuji se Venca, jsem hlavně hráč Minecraftu, aha, ale jiných gamesek. Kamo, co to má za kumbal, ty pič? Ten streamuje v přístěnku pod schodama jak Harry Potter, ne? Ty vole. Vídu i ven a zandám pro vás nějaký ten Irl streamec. Takže tě k sobě moc zvu, bráško. Twitch. To pro ně nejsou jenom streamečky z her, ale taky možnost poznat fajn lidi a superve s nima pokecat. No a samozřejmě moje hobby, zábava i možnost, jak se odreagovat od problémků dnešního světa. Tak se vidíme na streamu. Ej. Sympatické, ej. Aha. No jasně, no. Jak jinak, ty vole. Dogecoin. No. Králíci mají různý barvy, králíci můžou být hnědý, černý, nevím, zrzavýho králíka jsem teda ještě neviděl. Jako mezi náma. A králík může mít jinou, jako jakýkoliv barvy. To je v pohodě. Jo. Teď se snaží. To nic jako, přece, to není nic špatného, ne? Teď se snaží furt mluvit, ty vado. Snad každý králík skončí na smetaně, každej ne. Má, tak to ne. Ne, nemá. Nevypadá to, že má. Ne, nemá. To jsou všechno chill. Ale dělá to dobře i na tom streamu, prostě je nejlepší furt mluvit, jo. Kolik jsem... Akorát je to prostě... Bráško, to hrozně těžký. Mluvit 5 hodin v kuse. To mi ani neříkej. Aby to nějakým způsobem dalo smysl. Proč ne? Dobrej subbage. To musím vychytat, aby ten bedrock sem šel na server, jo. A má tam Mad Monk. Z telefonu respektivně, aby ses mohl zahrát. Nechtěl by si aspoň podívat? Hele, Pogba si klidně, ale mimo stream. Mně se líbí, jak se snaží. Ej, prostě. Já vás zdravím. Je to zase něco jiného, a hlavně se snaží, ty vole. Aha. Ahojte, čerti a čertice. Doufám, že jste připraveni vstupit do mojho pekla. Ty vole. Volám se Krampus TT.
a jste u mě vítaný. Jako... ne, jestli se ho víc bojím s tou maskou nebo bez ní, čověče. Z toho tomu, že jde velký respekt. Krampus je super. Koukám. Ahojte čertky a čertice. Doufám, že si... Zajímavá grafika, ty vole. Že na tých oných príspevkoch taký veselý. Dneska hádžeš môj deň. Všelijaké veselé príspevky. Co jsem psal 4 hodin za měsíc, jeli jsme tam borce, co má 233, no. S tomu věnuje full time už teďka. Tuhle hru jsem měl taky zkusit, do prdele. Už si koukal na míry RK, ne. Já to budu muset trošičku víc jako proletět a až potom se rozhodovat. Hladký šuk, rybítu. Jistím, do prdele. Hladký šuk, rybítu. Hladký šuk. The fuck. Já myslím, že dobře odvedená práce, jako by nevím, co si stěžuje. Já bych vyhrál, protože nejsem k hovnu. Aha! Nějakou cenu. Takže všichni ještě ostatní ještě jsou k hovnu, jo? Vymyslel. A ještě cenu za to, že si přinutil to říct. Tam má jako medailonek prostě highlight jeden. Hladký šuk. Rybítu. Hladký šuk. Rybítu. Jistím, do hladký šuk. Rybítu. Rybí tuk, hladký šuk. To fakt je fejček, takhle jo. Jo, tady tahle. To je skvělý medailonek. Lucku, už točíme medailonek. To mám uložený, ne? Nemám! The fuck? Čaute, ja sa volám Luz Veger, som začínajúci streamer, streamujem od marca tohto roku a za ten čas, čo som musel vymeniť maskače za barlu, som si uvedomil, že ma streamovanie bavia kecať a zabávať sa s ľuďmi. Tak dojdite na stream, vytvorme komunitu ľudí, ktorí sa budú pravidelne stretávať a ideme síce do tejto súťaže s malou dušičkou, ale o to väčšou chuťou vyhrať, pretože ja sa stanem tvarou Twitchu 2022. Hodne štěstí! Zdravím po ruku všechny ostatní, jmenuji se Mirek, je mi 27 let, jsem moravský magor z menšího města Ubrna a hromada lidí mi říká Boomer. Streamuji už 2,5 roku, kde se snažím prodat jako Martin do streamera s menším okolí. Jemu je o 3 roky míň jak mě a říkají mu Boomer. Výborně. Kořením ale každopátečním drag streamem. Občas do toho hodím nějaký ten single player. Streamuji každý den od 6 večer minimálně do 11 hodin, krom teda pondělka. Doufám, že se vám budu líbit, že se potkáme na streamu a budu se na vás všichni těšit. Okej. Okay. Počkej, to měl fotku s Fizzim. Vypadá starší jak ty tu Bionez. Hej, to je ošklivý, co takového říkat, jo? Kdo je Kapadlák? Kapadlák. To mi něco říká. Jo, to je tenhle, jo, to je ten Cthulhu, tyjo. ČUS. Přeskočil si mě D. A už to začíná. Děkuji za stovku, Kašpi. Počkej, se do tebe dostanu. Je to? Úplně normální týpek. Oh bože, já jsem super hrdina. What the fuck? Je šikovnej. Jo. Maká na sobě. A nebojí se. Jestli chceš vidět víc, tak se stav. Skvělej medailonek, dokonalej. Dokonalej, lepší to být nemůže. Víc jako, takhle jsem si představil ty medailonky přesně. Brucháči, děkuji ti za Twitch Prime. Zdraví. Děkuji ti za Twitch Prime. Jdem najít toho Kašpiho teda, no. Už si to zaplatil. Kaš... Jsi si jistý, že jsem tě přeskočil? Protože mě to... What the f... Halo? To si děláš prdel, ty vole, toho je tolik. Tohle je tolik. Onda je. Čete, dávejte mě tipy, jo? Dávejte mě tipy a to... Ty pičo. No, tak to jako... No, i když... Oni zase tak hrozný. Takže docela... What the fuck? Takže docela manageable.
A někde tady mezi tím je Kašpy. Jo, tady, Kašpy. Přeskočil jsem tě, já jsem Tomáš Kašpar a na YouTube a na Twitchi vystupuju pod přezdívkou Kašpy. Soustředím se hlavně na Cyberpunk 2077, ale Cyberpunk nejde hrát dva roky v kuse, věřte mi, já to zkoušel, nejde to. Aha. Tak hrajeme i jinačí AAA tituly, nějaký survival hry, tak se stavte. Xbox je nejlepší, všichni ho milují, dokonce i pskáři, jen nemají odvahu na svůj coming out. Mě to zaujal tím, že fakt jako hrál Cyberpunk dva roky v kuse, to jo. Ahoj, já jsem Tomáš Kašpar. Dobrý, ok, děkuju moc. Hedy píše... Nikite stream. Ahoj kamarádi, mé jméno je Niky a tohle je můj stream. Co bych vám o sobě řekl? Tak například, mám docela dost dobrý aim. Starou paní. Kurva! Umím dobře anglicky. Exotic Furious. Mám pro strach uděláno. No tak jo, konec lží. Hele, mám skvělou komunitu a budu velice rád, když se společně uvidíme na streamu. Tak se mějte hezky a budu se na vás těšit. Ahoj. Skvělej medailonek. Ahoj kamarádi, mejme. Skvělej medailonek. Nejdivu, že se kamarádi s Hedim, ty vole. Někdo psal Lesba Zira, what the fuck? Nazar. What the fuck, man, jako tohle, jako tohle jsem fakt nečekal, ty vole. Jako tohle je dosa pravý opak toho, co jsem čekal, když jsem rozklikl medailonek s názvem Lesba Zira. Nevím, já jsem pan zlej, proč? Protože se mi hnusí všechny ty míru milovné streamy, kde si každý třese rukou, jsem nutné zlo. OK. Dobře, no. Twitch má určitý přístup vůči lidem, co jsou nutný zlo, hele. Já jsem pan zlej, znám tak jako Lesba Zajro. Aha. Mám 32 let, převážně streamu ráno, hraju Zajro na midě, na Elu, Diamond až Master. Aha. A také mám zelý ptáka, kterého se nebojím použít. Takže běžte pryč. Vítám vás postoj s Ardinem. Nazar, já jsem... Kurva, jestli budu se z tohle vybrat ten jedno, tak to bude fakt kurva těžký. Denisi, děkuji ti za suba. Dob. To by měl hrát teďka, ne? Nehraje. Se koukneme, jak hraje, když je to loukař. Vidíš vyjebanou hru, vole, vidím, ne? Bude furt, vole, kokot. Jsi tak pojmenoval svoji postavu normálně. Jmenuje se po šampionovi, ani až tak neovládá, pak jsem se loký potkal, pane zpět dostal docela na prde, ale tak to je problém. Za chybu bude ta Liandry. To je podle mě problém lidí, kteří hrajou jenom jedno toho čempa. Že prostě eventuálně se jim může stát, že je to, že úplně vypnou, že to začnou hrát až moc instinktivně, no. Klasický jako mindset, ale zaujal mě čověče. Koukni na klipy, je mega vtipnej, tak poš nějakej. Moucha, Jan Brunslík je dobrý, to mi něco říká. Koukali jsme už na něj náhodou. Jo, tenhle. Ahoj, jsem Honza a od narození trpím Aspergerovým syndromem. Zabývám se... Jo, na to už jsme koukali. Soka má skvěle zpracovaný medailonek. OK, ukáž. Oh. Ty vole, kdo jí to sestříhal to video? Krajlas. Ne! Vole! Ty pičo! Co děláš? Jsi ready? Já jo. Jako minimálně se ještě dobře stříhá, no. Teda pokud to nesestříhá někdo pro ní. A jsem skurvený šovinistický hovado, protože teďka usuzuju, že to sestříhala ona, ty vole. Aha, někdo tady má dokonce vodní mode, Ksokaja Plus. Vypadá jak Eva Elfie. Nevím, kde je Eva Elfie.
Absolutně netuším, kde je Eva Elfie. Kde je Eva Elfie? Čete? Kde je Eva Elfie? To je nějaká to? Nějaká hvězda z toho, nějakýho dětského seriálu. Jo, počkej, tak se jmenovala ta, co dělala to sluníčko v Teletubbies, že jo? To je ta herečka, která už je dospělá dneska. Nějaká tiktokerka, jo, myslím, jo. Ta, co má růžový vlasy. Nevím, kdo to je. Okej, tady máme klip. Tak znova ty vyjebaný z koní ksichtu, vole, se tady bude žádat se mnou ty vypíčenej mamrde, vole, skurnej, vole. Jseš prma, vole, ty zasraj háři, vypíčenej. Vidíš tady tohleto, ty kriple? Jo, vidíš to? Klasika tady League of Legends hráč, jo, jen mu dej ty toxický svini. Aha, zasranej, vole, skurnej, kde je ten kokot? Tady máš, pičo skurná, zasraná, Jo, to je doslova moje LOL období, no. Dobrý den. Vejnos, děkuji za 5 000, vítej zpět. Average lokař, i když teda neřekl N-word, takže je trochu průměrný, tak to by na té platformě asi už nebyl, no. CZ Mumie koukni. CZ Mumie. Ari ty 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 ty. Ty vole, kdo zase volá, ty vole, no Máti, jestli se zúčastním soutěže Tvář Twitche 2022, no jasně, že jo. Harititi. Prostě, jsem Martin na Twitchi, se skrývám pod nickem CMUMIE, jsem 29. muž, který už má něco za sebou a občas se v chatu vyskytne slovo boomer, asi se chystá do předběžného důchodu, který mám domený přes Checklouda XD. A teď se pohybuje od roku 2014. Voldio si viděl, ty vole, mám u něj suba, teda aspoň myslím. First time Dark Souls. No, ten ví na co. Musíš přijít kolem toho fatfucka, hej, tak ho hele, další, zabít, ne? Co jsou další ty. Cell swordy, ty vole. On s váma hrál RP. Tenhle bazén se mi moc líbí. Fakt, byl jsi skoro u mě XD a pak si to přeskočil D. No tak jdem na to, ty vole, když posíláš donate. Čau, já jsem Pavel, na Twitchi pod přezdívkou Polcz. Je mi 22 a na Twitchi jsem právě teď slavil první rok. Miluju hry, jsem hráč už od malička, nevadí mi jakýkoliv typ her. Nehrajeme jenom single, hrajeme multiplayerové nebo i kooperativní hry, ať už jsi nebo nejsi hráč jako já. Jsi zajebal svýho, ty vole. To piče, kurva. To jsem to zmáčkl zase. Naruto fanboy. Už zase. A Ratidelo emote u toho. Prostě moji moderátoři sledujou Reta IRL a kvůli tomu jsou asi ke všemu negativní zase. To kdybych udělal rad Irelo fanboy, yikes, prostě. On nikdy nedoskroluje dolů, nedoskroluje jich 312 těch streamerů, aha, tady to je. Čau. To musím zase rozklikat, výborně, paráda, super. Pecka, super, paráda, pecka, super, paráda, pecka. Super, paráda, pecka, skvělý, super. Super. Já víc to nejde, okej. Okay. Nevím, co se dojebalo. Přijána záložka, jebe ti. Čau, já jsem Pavel, na Twitchi pod přezdívkou Polcz. Je mi 22 a na Twitchi jsem právě teď slavil první rok. Miluju hry, jsem hráč už od malička, nevadí mi jakýkoliv typ her. Nehrajeme jenom single, hrajeme multiplayerové nebo i kooperativní hry. Ať už jsi nebo nejsi hráč jako já, klidně se můžeš stavit na můj Twitch, můžeme si popovídat nebo společně zahrát. Budu se na tebe i tak těšit, měj se hezky. Čau, já jsem... Pěkný medailonek. To je pěkný, má to hezky udělaný. Čau, já jsem Pavel, na Twitchi potřebuji... A je to Pavel. Počkej, se kouknu na pápu.
Sedět pápu. Cože? Počkej. Kde má medailonek pápa? Halo? Bán, děkuji za 100 korun. Fluff.cz. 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 Kej, ukáž. Ahoj, já jsem Štěpa, ale na Twitchi jsem známý jako Fluff. Moje žena řekla, že moc pindám, takže bych měl začít streamovat. Na streamu děláme to, že kreslím, protože jsem tak trochu ilustrátor. Hraní na různý hudební nástroje. A pak tady ještě máme různý talk show mě strašně baví. Hraní her, samozřejmě nejmodernějších v nejvyšším grafickém nastavení a tak. Soutěže s komunitou a obraz. To jsem asi já, Fluff. Hotové! Husě. Ahoj, já jsem Štěpa. Tenhle člověk to má, je hodně technicky nadaný, no. To je ten rob, o kterým jste mluvili. Kouhni na Vencos, má epický medál Ilonek. Vencos s... Pěkná vlajka. Já jsem Vencos a vůbec není důležitý, kolik mi je let. Jo, já chci být taky ve videu. Truno, ty vole. Aha. Zkus Veangamer 7, prosím. Ježišmarja, tohle bych měl dělat častěji, kurva. Tohle bych chtěl dělat častěji. Normálně všichni ti streameři, jak chcou zainvestovat do té své kariéry, tak by tady poslali Duno, abych na ně zareagoval. Víte, že to nebudeme vybírat my, tu první stovku. Jo, to záleží čistě na těch vojácích. Kurva, nejsem si jistý ještě. Šudej, kaho, ty než dojde, víš, bohni umrdej, uvo. Mohl by zaujmout Lord Firex. To se stalo i minule, že se nestačilo na to reagovat, čověče. Není důležitý, čau, jak zacházet se svou myslím. Není důležitý, že všechny hry hrajou na těžkou obtížnost. Není důležitý, že jsem pasovaný Yoda. Tenhle bazén se mi moc líbí. Trošku si mě přeskočil, šéfe. Trošku asi ne. Ale kouknu se, nebo jo? Ty, že si chat se mnou dělá, skvěl, co chce. Důležitý je, že jsme v tom spolu, když se něco povede, ale i nepovede. Společně to dává smysl. Společně tvoříme něco víc. Společně jsme Twitch. Ahoj. To je dobrý. Ahoj, já jsem Vencos. Já do 30 vteřin se to vešlo, vtf. Mně přišlo, jak kdyby tam mluvil na mě 2 minuty. Tohle má určitě potenciál, to se mi líbilo velice. Čau, ves. Dvě. Má pěknou webku a i. Technicky to má hodně pěkně udělaný ten stream. A vypadá jako sympaťák. Tak, dobrý. Tohle psychicky nezvládám. Já to RPčko hrát nebudu. Vín Mohu Gamer 7. Mohu se vysat jako jeden z lidí, na kterých by ses juknul. Jasně. Oho. Jasně, když nestíhám se koukat na všechny, tohle tak prostě aspoň na ty, co zaplatí. Ahoj tě všetci, jmenuji Veronika, na Twitchi a ostatních sociálních sítích vystupujem pod Vangem F7. Streamování se vedem přibližně rok a půl a považujem za streamera všeho druhu, čo znamená teda, že u mě na streamoch sa rozprávame na všetky možné témy, hráme rôzne hry, sem tam varíme, čo sice nie je moja silná stránka, ale aspoň upracujem, spravím rýžu. Najmä teda budujeme úžasnú komunitu skvelých ľudí. Viem, že aj ty môžeš byť jedným z nich, tak sa určite zastav na stream, budem ťa čakať, veľmi radi ťa uvidíme. Ahoj. Ahoj, ahoj. Pěkný medailonek. Doplněnej těma klipama, to je hlavní. Akorát asi víc bych dával prostor těm klipům, než tomu představení. Já to RPčko hrát nebudu. Zdravíčko. Mně si asi mysnul. Tak jestli by ses, prosím. Lubilive, díky, D. Lubilive, děkuju za 50 korun, ty vole. Do prdele. Co jsem to proved? Ještě že jedna ráno, ty jo. Kdybych tohle udělal třeba před RPčkem, tak tam ani nemůžu odejít do Los Santos. Děkuju za 500 korun, Denisy. Nakonec na tváři Twitchi vydělá herdy nejvíc, no to určitě. Lord Firex, to znám, s tím hrajeme Lost Ark. 40 hodin měsíčně. Za dávných časů. Jo, to je ta jeho maska, ty vole, ta je insane. Ty vole. Skvělá rétorika. Skutečné přátelství. To znamená, že tady mám jednoho kamaráda. Čau, bráčko, jak se máš? A tady mám druhýho kamaráda. Neomezený šarm. Jeho odhodlání změní svět. Za dávných časů.
Ještě jak je to jako parodie na Xenu, ty vole, to je úplně super, to se mi líbí. To je maska od kapely Slaughter to Prevail, ta se dá normálně koupit, to je merch od kapely. Oni říká, že to nějaký borec dělá custom. Normálně. Možná to jako merch, ale on to má nějaký jako udělaný kvalitně přímo. Lagos.cz, tak se koukneme, jestli jsem ho přesvědčil, teda přeskočil nebo ne. Ahoj, moje jméno je Michal, já jsem na Twitchi pod přezdívkou Lagos.cz. Je mi 311 měsíců a do tváře Twitche jsem se rozhodl přihlásit skoro 30. příležitosti vybudovat si svou komunitu, která se ke mně bude ráda vracet. Budeme mít krásné vzpomínky. Na Twitchi většinou hráváme nějaký příběhovky, hororovky, které mimochodem hovno, ne, skoro 30. lidi mě u nich rádi. Táhne mu na 30. Přijďte, dejte follow, bavte se, těším se, čau čau. Ahoj. Ok, Lagouste. Kouknu se na tvůj kanál. Ten medailonek je takový generic, takový, že bys měl to doplnit těma klipama. Days Gone, aha, dobrá hra. Ne, jestli ty medailonky můžete ještě měnit, jo, ale... Určitě vám udělá víc šancí, když si tam hodíte nějaký, který bude víc... Určitě to podle mě můžete smazat a navodit to třeba znova. Nám, ty moje pokusy. Chci nepředstavit ty moje jenom sebe, ale já se podívám, hlavně svůj content. Třeba granátem. Ne. To je ústý, jak vypadá úplně jak ten podec Stop Days Gone. Rozhodně ne, takže to budu muset obět, to mě... Neznáš základní pravidlo výbu, když vidíš výba, jak vyjadřuje svůj názor, když si objevím anime, tak si s ním musíš dělat srandu, hlavně když si sám ví, tímhle pravidlem se řídím, proto bylo, to si furt dělám srandu s Fexe a proto toho Naruto fanboy, doporučuji bych toto video. Jo, sorry Fridge, já vím, že to jsou mimi, já mě prostě, nevím, vidím to strašně moc často, že vidím, že něco napíše mod a je to prostě buď to, tohle je na piču, tohle je cringe, tohle je na hovno, tohle je debil, tohle nemůžu poslouchat. Asi i kvůli tomu GTAčku vnímám až moc negativitu v tom chatě, protože mi přijde, že to je poslední dobou moc, no a když to vidím u moderátorů, tak mi přijde, že jako tím moc nepomáhají. Doslova tam byla dneska typka, která byl, že říkala, že už nemůže ty vole Miu vystát, že nechci ji poslouchat, chudák Pablo, ty vole, ty jsi ještě jako napsal jo, no, no tak něco. Není RP, tady hnedka lice na K lidí, protože opa poslal 2000, no. Je potřeba nějaké RP moc, jo, nějaký lídry republikánských stran. Avatar of War, čau čau. Ahoj, Vojtové 2. Taková přezdívka by se ti líbila. Okej. Okay. Kia Nini. Tady. Ahojky, jmenuji se Kia Nini a jsem tu je nová virtuální waifu. Oh. Situace začala hlavně kreativně, ale to nevadí. Oh. Šudej kaho ti než dojde, víš, bohyní umrdej uvo. Vedel jsem. Ze poznastu Xenu. Jinak maska je jo, ke koupi, ale boomer, custom to vyrábí no. Primo Alex Terribel. Co to má pod zastitou? Mrkni kdys tak PLS na medailonek Sherry podtržít kolen. Jo, jasně, kouknu se Sherry na medailonek. Ty vole, yes, let's go. V tom času jsem začal i s gaming. To je první VTuberka, která mluví česky. Ahojky, jmenuji se Kia Nini a jsem tu je nová virtuální waifu. Oh. Streamovat jsem začala hlavně kreativně, ale postupem času jsem začala i s gamingem. Jaký outfity? Takže uvidíte kreslení, dělání modelů, anebo taky nějaký ten variety gaming. Můj osobní sen je se dostat ke tvoření her či animací. Proto jsem si vybrala streamování, kvůli tomu, že tady mohu využít svůj talent a následně na něj dostat feedback od mého chatu. Můžete mě hlavně najít na Twitchi. A nebojte se pozdravit. Nekoušu. Ale teď se mějte hezky. Bye bye. Okej. Okay. Zní úplně jak to. Jak bych si představil VTuberku, když mluví česky, no. Aha, co Lukavery. Lukavery neumí udělat takhle pěkně uvu. Až uslyším Lukavery ho udělat dokonale uvu, tak ho tam dám.
Tak, pokračujeme dál, jo, máš 50 kilometrů rovin, totálně nejsem myslivec. A najednou, ve spíčeným štěrku. Myslivec má prej docela ok medailon kroužek kroužek. Děkuju za 10 korun. To je pravda, ale to je názor postavený, ale nic proti dál si, pokud už ji negativně postavil, tak s ním přestává RP moc vůbec ne, přestane RP a dičnou to. Hej, jako negativita nevadí, dokud je to udělaný nějak konstruktivně a nečistě jenom nenávist, jo, protože prostě někdo řekne, ty vole, kurva, nemůžu ani vystát, nebo to je píča, vole, nemůžu poslouchat, tak jako to je zbytečný úplně, to je úplně zbytečný. Čau si čáku, já jsem myslivec. Jsem další extrovertní introvert na téhle pochybné stránce se softcornpornem. Od malička jsem miloval vylikvivovat. Chci, aby lidi, co přijdou na můj stream, zapomněli na svoje problémy a přišli se bavit nad tím, jak to všechno mysluji. A třeba mi říct, co mají zrovna na svém srdéčku. Strašně rád uvidím i tebe ve svém revíru. Speciálně pokud jsi další vycházející tvář Twitche, přijď mi říct, co teď máme do číči na těch streamech poslouchat. To jsem samozřejmě... Ne. Čau si čáku, já jsem myslivec. To je taky sympatické, ne? To... Jsem další extrovertní introvert. Aha. Na téhle pochybné stránce se softcon. Se softcon, to má dobrý smysl pro humor, se mi líbí. A je to jak dal ten donej, dobrý. Sucon Life má pěkný medailonek, okej, okay, hedy. Sucon... Čas, ahoj, Sucun jsem Aneška, jíme 19 let, streamuji už skoro 2 roky pod přízdívkou Sucuno. Za tu dobu jsem zvládla odehrát už pěknou řádku her, kde jsem většinou dokázala, že se vůbec ničeho neleknu. Za vant by jsem úplně sedat neměla. A že jsem všechno jenom ne pro gamer, takže hej, bude dát, když se stavíš a přijdeš pokecat. Čus, čus, ahoj. Krajlesova slečna, jo takhle, aha. To je nějaká nová, ne? Čus, ahoj. Jako jo, a Krajl si to zeditoval, ne? Zase. Hrozný. Jo, je sympaťačka. Moc hezky šišla, ty vole, ani jsem si nevšiml. Nevím, proč na to poukazuješ, to je úplně irrelevantní. Mohu se vejsat jako ovo. Jo, Kia, na to jsem se koukal. Mr. Gejzič. Můžete prosím nás přestanete posílat donaty, já už si končit. Mr. Gejzič tam ani není! Mr. Gejziči, aha. Všichni to vždycky musím počkat, jestli se to načte. Já už ho tam máme. Kde je? Tady. Zdravím. Na internetu vystupuji jako Gejzič, krycí jméno Knedlíček, ale to ty... Proč to mám takhle domrdaný? Streamuji už rok a chtěl bych to posunout se o krok dál. Vojta mi kdysi řekl, že nemá smysl začít streamovat a já jsem to o to, abych dokázal, že se mýlí. Mým cílem je blesknout Checklouda po plešce a Vojtovi učesat jeho kadeře. Můj cíl, můj sen a je jen na vás, jestli mi s ním pomůžete. Ale psychicky nezvládám. Já to RPčko hrát nebudu. Antone, děkuju moc. A co třeba Tommy question mark? Něco trochu jinýho. Dojdu k tomu. Do prdel, to bude... Na internetu vystupuji jako... tak těžký ty výběry. Bude tak těžký. Luby Life. A to jo, no, byl na chudák Pablo, jakož byl už dávno mrtvý, v ten moment jsem se nevyjadřoval na tu postavu, chápu, že jste mohl využít špatně, omlouvám se, v pohodě Fridži, v pohodě, já jsem rád, že to bereš takhle s pokorou. Actually, moc si toho vážím. Zdravím, jmenuji se Luboš a já... Dobrý. Zdravím, jmenuji se Luboš, je mi 18 let a na Twitchi vystupuji pod přezdívkou LubyLife. Streamuju variety gaming, ale taky speedruny. Speedrunuju třeba Mafia Definitive Edition, klasickou Mafii nebo Mafii 2. Další speedrun, ne? Chtěl zaměřit na ten variety gaming, který teď právě rozjíždím. Moje zájmy jsou hraní her, streamování, který mě hodně baví, a editace videí, u kterých se už věnuju přes 7 let. Doufám, že jsem tě nějak zaujal, pokud jo, tak se můžeš mrknout na můj kanál twitch.tv/LubyLife a můžeš mi dát follow, dík. Tak a...
teď doufám, že to nebude takový cringe, jak se mi zdálo. Zdravím, jmenuji se Luboš. Zdravím, okay. Jmenuji se Luboš a já... Okej. Okay. To je tohle, zase. Chápeš, že já říkám, že popřejeme Sterakovi? To nevadí. Šudejka, ho ti než dojde! Víš, bohyni umrdej uvo! Mekni na Jukiane a Kevin Celistra. Problém, mám s tím sebe menší problém za to. Ani jeden problém. Klidně, i tobě klidně plavky vyberu normálně kam. Okej, okay, to bylo úplně random. Tak. Luby Life. Sherry Len. Sherry. Taky děkuji za 100 korun. Počkej, proč se nemůžu dostat na tu Sherry? Jo, protože má jedno re jenom. Tady. Ahoj, já jsem Sherry, můj stream je plný herního skillu a debatách na úrovni. Kamo, jsi mezi takovýma balonama, to musí stát, chápi? Majer, Majer. Haló, motherfucker? Nej mi to... Spadne dolů. Ne. Se mi v životě nestalo, že bych se úplně tak... Ahoj, já jsem... Šer je skvělá, tady je v naší guildě o Starku a vždycky čumím, jak dobře hraje. Vždycky to tam tahá úplně. Protože ten klip byl pro Fridge, jasně no. Tak. Myslím, co máme Tommy Question Mark. To mi něco říká. Ten byl minulý rok, myslím, mají, ne? Zdravím, já jsem Tommy. Muzicí jdu tady na Twitchi, pravidelně dělám... Poslal jsem Dono kvůli tomu příjemnému hlasu, co to čte, kecám rád, podpořím. Dobrý. Dělám taky crafting. Vidíte dva hudební nástroje za mnou vlastní výroby, tady mám trubky, tady mám flašky, a jinak děláme třeba i tohle. Wow. No, a to je tak nějak všechno, čím bych to shrnul. No. Takže mějte se krásně a Karel s váma. Tyjo, to je taky talent normálně. Tento klip je taky kvůli, když nemáš ani minimum. Ale já to fakt doslova tam dávám každý den. Ty pičo, to je prostě stream, jak dělá kroužkový brnění. Toho silikonu, tak se to většinou, to mě pochčí. Tak to většinou bylo neprodejné. Okej, okay. Je ustej, berem ho. Je ustej. Hele, Voldy. Toho taky určitě beru. Jaký má medailonek Voldy? Zdravím celý tým Madmonk. Moje jméno je Divoldylord, mám 24 rokov Voldy. A som Slovák žijúci v Prahe. Streamingu sa venujem niečo málo cez rok a či som práva tvár Twitche, o tom rozhodnete už len vy, takže vidíme sa na súťaži. Zdravím celý tým Madmonk. Kde sú highlighty, Voldy? Sakra. Ale ja viem, jaký sympatiák to je, takže si ho tam dám. Kevin Yukie. Jo, počkat, dva rovnou. Yukien. To tady psali v chatu. Ahoj, jo, to je tahle. Já jsem Yukie Anne a jsem česká VTuberka. Věnuju se hlavně artění, takže mě najdete hlavně kreativní streamy, ale kolikrát hraju... Jo, na to už jsem koukal, ale no. Ale kolikrát hraju i hry, které... Jsem měl mít i uloženou, mám dojem. A Kevin Celistra, to je taky VTuber. Vypadá tak. Jo, počkej, to... To je tenhle. Říkám si Kevin McAllister. Ano, jako ten sám doma, protože jsem sám doma, ale spíš bych vám chtěl představit svoji postavu. Dravíčko, mě říkej profesor Mňauko, asi mě nezmálený jediný kočko. Profesor Mňauko. Co děláme na streamech? Hrajeme převážně zombie survival hry, kde děláme hlavně chujoviny, aby jsme pobavili lidi. Pořádáme cosplay streamy, pořádáme anime talky, čteme knížky. Takže tak nějak vše. Díky moc. Love you. To taky si uložím. Já budu pro variety prostě, nebo jak se tomu říká. Jo, prostě variety, no. Prostě tam budu se snažit dostat do té top desítky někoho, kdo bude nejunikátnější, protože je to potřeba. Je to potřeba, nebo budu se snažit jako na to brát ohled. Viděl jsi Tom Cool 111? Ne. A neposlal mi peníze, takže asi tak. Jo, počkej, to už je všechno. To už je všechno. Okej, okay, tak kde je Tom Cool? To je zase nějaký exot, ne?
Nazdar, chlapi! Je to vole. No, tak jsem tu, protože mi umřel Mouče a chtěl bych si ho zpátky na Twitchi nějak přivydělat a koupit si ho. A taky důvodem, proč jsem tu, byl, že jsem, když jsem byl malý, cítím tak se jsem rád koukal na Checkouta, Heldina a taky Avatar 41 Pledge. Klajné, jo. No a to zatím asi vše a už mě asi volá mamka, takže musím jít, čau. Tak tě poprosím o můj medailonek. Rve uši, ty vole. A Kláruši, děkuji za 100 korun. Avatare, hej, jakou kritiku, ty vole, jsem tě ani se skritizoval, tam není co kritizovat, hele. Kladušeku za 100 korun, když si tak zaprodají, tak tě po... Jo, takhle, aha! Já za to nemůžu. Že prostě musím preferovat lidi, co mi dali prachy, abych se jim zavděčil. Já už bych dávno šel spát. Ahoj, já jsem Klaruša, je mi 21 a mám tu pro tebe malinké překvápko. A tím je tenhle Infinity Stan. Aby se mé streamu zůstalo už na pořád. Stavuju hlavně příběhovky a just chatting. Společně se tak můžeme vžít do našich... Jaký efekt, ty vole? A když říkám žít, tak opravdu. Wow. Ovo? Ok, dobře, mě to zaujalo. Dobrý medailonek, mělo to efekty, mělo to klipy, mělo to sympatického streamera, mělo to všechno. Určitě vidím na top 10. Ty vole, tohle mi Metla nedovolil. Ahoj, Metla jokají, ty vole. Scotty Studio. Do prda. Okay, dobře no. Tenhle bazén se mi moc líbí. Čete, já chci spát. Moje jméno je Scottos a toto je můj medailon. Streamovaniu sa venujem už takmer 3 roky. Na Twitchi ma nájdete pravidelne každý útorok a štvrtok od 19. Dobrej medailonek. Na našom streamu môžete nájsť hlavne hry, po väčšine príbehovky, inak komunitné turné, reakcie, pokec, D&D a parenie. Momentálne mám pod sebou tým editorov a grafikov, ktorí mi pomáhajú budovať obsah na naše 4 YouTube kanály. Ste náporota, vážení diváci, my sme Scotto Studio. WTF? Kámo, ten už do toho investoval normálně. Ten už do toho normálně zainvestoval. Okej, okay, kukni Mando OFC. Okej, okay, Mando OFC. To jsem možná viděl. Ne, neviděl. Šudej, kámo, ty než dojde! Víš, bohyní umrdej, uvo! Tak ještě já prosím. Ať je nějaká první zpětná vazba. Tak na medailonek nabídnu, no. Děkuji moc za 100 korun, Sabiku. Volám se Tibor, klidně vám může volat Mando. Baví ma streamovat. A ešte viac ma to baví, keď svojim gameplayom zabávam druhých. Na mojom streame najčastejšie nájdeš CS:GO, Apex Legends alebo DayZ. Večer s chatom si zvykneme dať nejaké talky a streamuje sa skoro každý deň. Takže neváhaj, vstup je zadarmo a prídi kuknúť. Čau. Zajímavé, dej průměrných sledujících, ty vole, hází si tam tolky večer a já prostě jeden z největších streamerů, ty vole, si chci vždycky hodit u survivalovky talk, ale nikdo tam se mnou netolkuje. Že jsem second monitor content asi, nebo já nevím. Sabiku, děkuji ti za 100 korun, Mandu OFC, jo, jsi naskylenej člověče, to je vlastně člověk, který ho vidím po dlouhý době, jako styl streamu a to je vlastně zaměřený na skill, mi přijde. Sabiku, vám děkuji ti za 100 korun, doslova RP, ne, doslova RP, žádný RP, když jsi naposledy hrál Survival, V-Rising jsem hrál ani ne 2 týdny zpátky. Sabik One. Sabiku, ne. Ahoj, jmenuji se Lubo, že mi 35 let, má přezdívka je Shabby, která se mnou táhne už odmala. Na Twitchi vystupuji jako Sabik One. Aha. Hraju multiplayerové hry, hlavně Battle Royale mě baví. Nepohrnu ani příběhovkou, nebo na čem se s chatem domluvíme, co nás bude bavit. Takže se stav, klidně rád poradím jako ajťák s počítačem či elektronikou nebo tak. Mm. To vše, budu se těšit, čau. Sympatické, Sabiku, sympatické, líbí se mi kvalita kamery. Jo, by to nějaký klipíky do toho medailonku, ale. Aha. To bych si asi vypnul, Sabiku, hele. Protože když tě někdo bude chtít zhodnotit a budeš zrovna live, tak to člověka docela nasere, že musíš být předplatný. To bych, tady ty záznamy pro předplatitele, to bych dával, až když jako jsi v pozici, kde to je buď to jako obvyklý,
a nebo prostě si to můžeš dovolit. Tak, dobrý, tak, už jsem volnej, já jenom se chtěl kouknout teda na toho pápu. Papa tam není, jako pápa není ve tváři Twitche, tady nemá medailonek, tak nevím. Ale říkali jste, že je tam Sepiak, jo? Tak Sepiakovi dáme okay, zadarmo. Ok, vidíte, u tohle z toho medailonku mám na to jenom 10 až 30 vteřin, takže vy všichni, co mě znáte, vidíte tady, kdo mě neznáte, jsem Sepiak, Lorospy, vystupu na Twitchi už 5 let, tento 5. rok jsem se konečně vyšvihnul o trošku vejš. Na Twitchi hrajeme hlavně jako GTA RP, hrajeme Loco, já tam dobře Fortnite, teďka, no. A do toho si občas dáme i nějakou singleplayerovku, nebo do toho něco promítneme. Koukneme spolu na nějaký video, zasmějeme se, uděláme si nějakou srandu, takže děkuji moc, že jste tady byli a mějte se. A kde jsou ty Gang Wars, ty vole klipy, okay, Sepiáku? Kdyby papaný kokot a počuvat, co mu vravím, tak je tam už, ale kokot to tak, co má, co chtěl, mod od něho som. Papová pravá ruka, aha. To za jako... Ok, dáme paní, vidíte. To dává smysl, no, to dává smysl. 216 hodin za měsíc mu jebe, jo, tak za 7 hodin zhruba, no. Vlastně jo, něco přes 7 hodin. Epousek, děkuju ti za 35 měsíc, vítej zpět. V-Rising nemůžeš moc počítat, protože diváci, kteří tu ty survival hry chtěli už dávno, došli kvůli RP k někomu jinému. Já šel do zahraničí, u tebe jsem už jen v chatu. Aha, určitě, no, jako to je strašně pěkný, je strašně hezký, že to házíte na to RPčko a tak, ale já si pamatuju, že doslova takhle to bylo i u Subnautiky ještě předtím, než RPčko nějaký bylo, takže to fakt jako na RPčko házet nemůžete. Ještě Voldy tam je, Voldy už jsem viděl. Spacemana už jsem taky viděl. Tam někdo, koho znám ještě. Koho bych tam chtěl vidět, Jorana jsem viděl. Není tam Hajzet, Hajzet tam asi nebude. Hajzet je už moc velký na nějakou tvář Twitche, hele. Říkáš vítej zpět, když nikdy neodešli. No jakože vítej zpět jakože u Resubu. Dvorson? Tam je Dvorson. Dvorson je had. Ahoj, já jsem Dvorson na streamu Lolko. Jsem hodně červený, jelikož mi očividně dělá problém natočit jeden blbej medailonek mezi tím, co každý den streamu x hodin pro spoustu lolkařů. Chtěl jsem označit nějak hanlivě. Každopádně svoji tvorbu bych přirovnal k Herdinovi 2015, akorát, že nejsem hardstack DH4, ale vlastně jinak je všechno totožný. Pláč, League of Legends a beznaděj. Beznaděj je to slovo. Ahoj. Okay. Ahoj, já jsem Dvorson na streamu Lolko. Tak jo, už tady zívám, je přesně jedna hodina, takže to ukončím. Poděkujte Dankovi za ten host znova. A koukneme se zítra během reakční hodinky, jo? A možná i deal podle toho, jestli nahodí znova server nebo ne. OK? Tak jo. Mějte se krásně, skládejte básně a dobrou noc.